Nechoďte mi kam bez toho košíku. Nemáte někdo chuť na dobrou brazilskou kávu? Nemáme, nevedeme. Tak dělej, pokud to tady došmidla, za chvíli jsou tady inkousti, tak ať nám to nepošlapou. Dobrý, profesore. Za minutu bude zvonit. To nemusíte hlásit, to přece vidíte. Mlha se hlásí. Kamera. Klap. 718. Já mám pouze dotaz stran té brazilské kávy. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi chybu. Vývoj nelze zastavit. Výrobky z plastických hmot bude člověk v budoucnosti obklopen jako vzduchem a stanou se stejnou samozřejmostí. Přírodní materiály budou stále více přepichem a předmětem obdivu. Plastickým hmotám však patří budoucnost. Libuše Niklová, 1971. Vítáme vás u 10. dílu seriálu Na vlnách retra, který se tentokrát věnuje návrhářce Libuši Niklové. Nejeden z nás vyrůstal s jejím pískacím harmonikovým kocourem, nafukovacím buvolem či slonem. Jednoznačně nejznámější hračky Libuše Niklové, jež se staly milými společníky hned několika generací dětí, nedávno oficiálně vstoupily mezi ikony českého designu. A už vůbec málo kdo tuší, že tvorba této neobyčejně talentované návrhářky čítá v skutku úctyhodné množství inovativních plastových hraček, jejichž originalita a výtvarná úroveň ve své době výrazně předčily běžnou hračkářskou produkci jak u nás, tak ve světě. V dnešním díle Na vlnách retra si povíme, kdo byla Libuše Niklová. Libuše Niklová rozená Kyseláková se narodila 1. dubna 1934 ve Zlíně. Jedna z ikon českého designu vystudovala obor tvarování plastických hmot u profesorů Luďka Havelky a Jiřího Jašky na střední umělecko-průmyslové škole ve Zlíně a Uherském Hradišti. Po maturitě nastoupila do Gumotexu Břeclav a roku 58 se vdala za malíře Františka Nikla. Po narození syna Petra přešla do Fatry na Pajedla, kde až do konce života zastávala post návrhářky hraček. V roce 1968 se jí narodila dcera Veronika. Gumotex Břeclav. Psal se rok 1954. Libuši Niklové je 19 let a dostala svou první pracovní příležitost v Gumotexu Břeclav, kde se zaměřila na tvorbu malých gumových pískacích hraček. Zde navrhla legendární hračky jako třeba kočka s míčem, pes Alík, Hanka nebo Barborka. Mezi ručně malovanými zvířátky a figurkami z pryže a posléze z PVC patří k nejoriginálnějším bez pochyby kolekce postaviček představujících různá povolání, jako byl lékař a zdravotní sestra nebo motocyklista a kominík. Figurky ručně dekorovaly malé rečky latexovými barvami, které se musely nechat vulkanizovat v tunelové peci. Kolekce zvířátek, postaviček a miminek, jež designérka navrhla pro celostátní veřejné soutěže hraček, se vyznačovaly nadčasovým designem a patřily k tomu nejlepšímu, co v tomto oboru u nás vzniklo. Některé bohužel zůstaly jen ve formě sádrového modelu. Kromě hraček vytvořila rovněž několik upomínkových předmětů, jako například postavičky pro brněnské veletrhy nebo postavičku cvičenka, se kterou vyhrála soutěž na upomínkové předměty pro cestovní ruch k 2. československé spartakiádě. Hvězda firmy Fatra. Do Fatry na Pajedla nastoupila v roce 1961 a do konce svého života zde zastávala pozici návrhářky dětských hraček. Oslovila jí hravost, bezelstnost a neuvěřitelně silná imaginace dětské mysli. Proto pro ně navrhovala zcela nekonvenční hračky promyšlené do posledního detailu.
Návrhářka vynalézavě využila měchovou trubici ze splachovací nádržky, již proměnila v ohebný trup zvířátek. Ostatní části jako nohy a hlava se vyráběly technologií vytlačování a vyfukování do forem. Detaily jako oči nebo tlamička byly ručně malovány a pro vousy a u některých zvířátek též ocasy byly použity plastové hadičky. Při stlačení hračka vydává zvuk díky pískátku. Na tomto principu, který měla Niklová patentován, vzniklo celkem 10 zvířátek a jedno miminko. Designérka rovněž graficky navrhla jejich poutavé balení, obrazový reklamní štítek sáčku i vnitřní barevné lepenkové přířezy, do nichž byly jednotlivé díly vloženy. Hračky se tak prodávaly v rozloženém stavu a děti si je proto museli sestavit, což též podporovalo jejich zručnost. Pro soutěž o nejlepší hračky na světovou výstavu v roce 1967 v Montrealu navrhla 3 fantaskní dopravní prostředky inspirované světem příběhů Žila Verna. Tyto hračky vyžadovaly mnohem komplikovanější výrobu. Byly ručně malovány zlatou barvou a baleny do lepenkových tubusů, graficky opět pojednaných samotnou návrhářkou. Ačkoliv se svými návrhy soutěž vyhrála, hračky do Kanady nakonec neodletěly. Prostánek se suvenýry prý její hračky málo dýchají češstvím. Sériové výroby se však dočkaly alespoň 2 z nich, lodě Nautilus a Albatros. Nafukovací hračky. Libuše Niklová každý rok přicházela s novými návrhy, novými potisky, ale i způsoby balení hraček. Ve FATře se věnovala prvořadě navrhování nafukovacích hraček a vodních i reklamních předmětů, za něž získala řadu patentů a chráněných vzorů. Hned první nafukovací hračky, které navrhla, zaujaly jak novým nápaditým řešením tvaru a funkce, tak výraznou zjednodušenou kresbou jejich potisku a staly se tak novinkou na domácím trhu. Nejoblíbenějším tématem se jí také v tomto případě stala zvířátka, která i přes výtvarnou stylizaci působila jako živá. Oblíbené byly i její figurky, panenky nebo míče. Zvláštní doménu pak představovaly vodní lehátka, bazény a čluny, u nichž designérka prokázala stejnou vynalézavost. Hračky, míče i vodní objekty se dekorovaly pomocí sítotisku moderními grafickými vzory, jejichž autorkou byla sama Niklová. Během 20 let působení Libuše Niklové ve FATře na Pajedla realizovala na 150 originálních nafukovacích hraček a objektů. Libuše Niklová vytvořila přes 230 legendárních a originálních hraček, jako jsou gumové figurky, zvířátka s harmonikovým trupem a velmi oblíbené nafukovací hračky. Za své působení ve FATře má patentováno 9 vynálezů a 3 národní průmyslové vzory. Její hračky jsou zastoupeny například ve sbírkách Umělecko-průmyslového muzea v Praze i v Brně, Muzea jihovýchodní Moravy ve Zlíně, Muzea dekorativních umění v Paříži a Muzea moderního umění v New Yorku. V roce 2011 byla designérka hraček Libuše Niklová v rámci udílení cen Czech Grand Design 2011 uvedena do síně slávy. Dílo Libuše Niklové je fenoménem mezinárodní úrovně. Bylo štěstím, že její vzácná kombinace návrhářské fantazie, neutuchající vynalézavosti a vitální pracovitosti se ve své době setkala s pozitivním přijetím obou jejich zaměstnavatelů, důležitých soutěží a veletrhů, díky čemuž se většina jejich návrhů dočkala sériové výroby. O ničem takovém se i dnes mnohým designérům může jen zdát. Ačkoliv tato výjimečná návrhářka opustila svět v pouhých 47 letech, zanechala za sebou bohaté průkopnické dílo, které dodnes působí nesmírnou radost dětem i dospělým.
O Libuši Niklové by se dalo vyprávět do hodiny, ale bez pochyby lze uvést, že patřila a stále patří mezi špičky designérů v oblasti hraček. Svědčí o tom i sběratelé, kteří v dnešní době vyhledávají její hračky do své sbírky. A co vy? Taky jste si hráli s varhánkovou kočkou, nafukovacím buvolem nebo žirafou? A víte, že Fatra Napajedla znovu vyrábí tyto hračky v jejich retro edici? Napište nám do komentáře, jakou hračku z dětství si vybavíte, když se řekne Libuše Niklová. Nezapomeňte nám dát like i odběr, aby vám neutekl příští díl, který se bude věnovat architektuře, konkrétně rodinnému domu typu V, neboli lidově označen jako šumperák. Těšíme se na vás.